A já jsem na chtěla mít dneska se u Simíku, akorát jedu na veterinu se svým pejskem, protože je nemocná. Dneska máme šmoulinku a akorát jsem to zapala, hned jsem šla na veterinu, takže nevím, co se doma dělo. Ale co tak vím, tak je zima, takže za chvilku máme zase Vánoce. A musíme s pejskem do nemocnice. A určitě, co si koupím, tak budou ty pamosky, takže dáme přihlásit ne na kastraci ani omylem. Koupit mazlíčkové potřeby dáme a vlastně si koupíme ty léčivé pamosky, aby jsme nemuseli furt chodit na veterinu. Takže, holt je prostě jenom asi nemocná, že jo, máme holku, jo, máme Fionu. A jinak musím říct, že ten pes je úplně úžasný, že má strašně husté barvy. A to, nákladnou léčebnu samo s sebou. A ona má jiný oči každý, teďka jsem si všimla. Čučte, hnědý a modrý, hustý. To jsem si nevšimla předtím, možná by jo, já ne, já až teď. Super, takže jedem domů. To byla rychlovka, máme tady krásný sníh, takže určitě budeme dělat sněhuláky. Určitě máte rádi sněhuláky, vlastně pokaždé, když je zima, tak jsme je zatím dělali, myslím. Takže se na ně těším. Vlastně, co já mám zase... Aha, tady nám nesněží. Tady je stále hnusně a nesněží. No to je hruza. Já jsem dala dělat svoji ženu dělat jídlo a nějak jakože asi ho nedodělala, jak tak koukám. Takže tady jsme to možná měli umýt, tu podlahu, protože je tam bošklivá. A tyhle ty mají hlad, no samozřejmě, ale to by musela vaše maminka jít vařit, který se nechce. Doufám, že už jde, no proto. A vlastně já chci svýho psa vlastně učit i vlastně ty povely jsme říkali, že chceme. A to určitě budu dělat. S touhletou jsme vlastně furt v osmičce, v devíce. A už jenom musíme prostě čekat, než nás povýšej, což nevím, jestli se dneska stane. Řekla bych spíš, že asi ne, což bude asi škoda. Ale jdeme teda jíst. Seš nesvej, je tam zima, aha, oni se už obstarali sami. No dobře, tak na co jim dělám jídlo? Já se tady takhle snažím a oni jakože nic. No, dám já si tady trošku s touhletou, musíme sdílet vtip mezi své fanoušky a musíme dosáhnout 100 000 odběratelů, což já už mám 60, což je dost, si myslím. A musíme něco dělat, že jo? Podělit se vtip, jasný, to jsme dělali. Zveřejnit status, jsem šťastná, škoda, že ne, vtipná, to by bylo možná i lepší. Po druhé, to už nikdy není tak vtipné. A 10 000 jsme získali, super. A musíme prostě počkat, než budeme mít hravou... náladu. Jsem se nemohla vyjádřit. V pořádku, no chlapče, ty nám chodíš sice do školy, ale ne, že by ses moc učil, jak tak koukám, že? Budeme dělat domácí úkoly. Co tohletem? Zatím nic, ale mohli bychom dát vykonat potřebu venku. No jo, máme tady dokonce i své pozůstalé pejsky. Tahle to začala streamovat, takže až vypnu stream, tak vlastně se nám zase přečtou nějaký fanoušci. Což je vlastně mým cílem, proč to vlastně dělám. A máme 1 hodinu ráno, takže bychom možná měli jít spát. Možná bychom měli jít spát. No jo, děláš domácí úkol, já vím, ale tak tohle vypneme a jdeme spát. Přibylo nám 1200, což není špatný, já si myslím, že je fajn. A určitě zítra to doženeme. Ale to si budeme muset počkat na druhý den, nebo spíše na ráno. Máme krásné ráno a vlastně už tam hezky nasněžilo, takže máme sníh a můžeme dělat hezky sněhuláky. Což zatím si nehezky probudím, by se vykoupali, došli na záchod. Pak samozřejmě probudíme druhýho. A možná nesvůj. Máte tady zimu nebo teplo?
když je venku zima. Tak možná dáme teplo, protože já tam akorát vyplý. Tak to zapnem. Aha, už se mi probudila i tahleta. Tak se jdem taky vykopat. Jasně, ty a všichni se vzali párek v rohlíku, který dělal syn večer. No nevadí. Já si počkám hezky na snídani, která snad za chvilku bude. super. A dneska je úterý, takže půjdeme se šmoulinkou do práce. Tohle konečně taky bychom mohli probudit. A doufám, že mi ji povýšej vlastně. To vlastně doufám, že jo. A se svým synem budeme zatím učit naší Fionu nějaký povely. Výcvik lehnout, sednout asi. A mělo bychom s ním možná začít se cvičit. Aby jsme měli takový... Všimli jste si, že i normálně vlastně v těch upírech jeden člověk je hezký, hubený a druhý je vošklivý a tlustý. Sice on je hezký, ale je tlustý. Divný. Nevím, čím to je asi. Nějaká divná genetika. Nevím, jestli to je dobře. Asi spíš ne, bych řekl. Ale možná bychom mohli trošku chytit hravou povahu, aby jsme měli lepší lepší vtipy na internet, aby jsme je dávali. Ale asi to uděláme hned teď, protože za chvilku jdu s touhletou do práce a pak bych se s ní nemohla věnovat, takže je to taky na houby, že to uděláme rovnou teď. Takže o 10 máme navíc a večer opět budeme mít o 10 navíc, protože budeme šířit znova. Takže to. Vyrazit společně samozřejmě, jdeme pracovat. Doufám, že to nebude nic těžkého a že všechno zvládnu. Spíš asi ne, typu. Ale to nevadí. Mohli bychom konečně dneska něco vylepšovat. Teda to bych aspoň chtěla. Zkoumej pomocí mikroskopu. Použít. Dobrý, děláme to dobře, jo. My bychom měli taky dojít si na záchod, protože se mi chce na záchod a pak bych se zase počůrala. Což nechceme. Na spolupracovní předlet, ty jasný, takže zase paprsek budeme používat. Ten celkem se používá tady celkem často a ne, že by mě to štvalo, je takový jakože rychle a jednoduše jakoby uděláte ty věci, ale zase je to furt jenom tohle, to už je takový jakože nudný. Což, štve mě to trošku, ale co se dá dělat, že jo. Tady nám sice hezky prší, škoda, že tady nesněží, ale prší nám. A chlapec mi nešel do práce, do školy. Že chodí do školy ještě. Aha, tak ne. On chodí už do... Jo, vlastně on už je dospělý, to abych mu už začala hledat nějakou babu. Super, a on se pomocí krystalu. Jasný. Jdeme analyzovat nějak duhozín. Sakra, co to je duhozín? Ale já chci analyzovat, ne ty. Běž pryč, ženská. Běž pryč. Tak vážně, tak nám chtělám trochu štěstíčka. Můžu to udělat nebo ne? Trochu štěstíčka, super, můžeme. Tak až vypadne, tak budeme dělat vzorek. Počkat, pomocí mikroskopu. Tak kecám. Já potřebuju krystal si dát, jo, já ho tady mám už připravený. Vzít si vlastně sebra vzorek pro mikroskop, já jsem jídeli to. A analyzovat vzorek krystalu, vysmahni predátory, nebo jak se jmenuješ. A naklonujte rostlinu, no dobře. Tak dáme rostlinu, hledáme rostlinu, šantan dřímací, šantál, ne, dáme tam plantýna. Dáme tam hezky banánovník. A dáme uklízet, chceme. Dobře, no tak dáme uklid. A mám běhat? No dobře, tak jdeme běhat, tohle zatím seberem a dáme tam serum, který vlastně budeme klonovat. A vůbec nevím, který tam dáme. Možná zvětšovací serum? To mám jenom jednou, takže to dáme. Teďka máme celkem hodně dobře nástup duchařský, jo. Houbu. Máme tady už houby? Tady houby nemáme, jo?
A tady mám houby. Jestli jo, tak bych si ji naklonovala. Ale moc teda tady nevidím. Jo, houba. Tak jdem naklonovat. Tohle si hezky vezmem. A naklonujeme si houbu, což doufám, že se nám povede. A tohle je úplně nejhorší. Ne, já chci jenom tu houbu. Super. Klonovat předmět. Houba se nám nepovedla, tak jasně, ještě se mi to poničilo, takže to musím ještě opravit. Já chci ten duchrský tu hmotu dělat, protože sice vydrží jenom na chvilku, ale je to hustý, jsem chtěla říct. Prej houba nechce klonovat se. No, proto. Jedna houba, druhá houba a dáme duchrská hmota. Možná dáme pracovat přes čas, protože já chci tu duchrskou hmotu, abych vám to ukázala. Běž, proč nejdeš experimentovat? Nevíte, proč nejde experimentovat? Nechceš, jo? Tak a tady budeš klonovat, teda dělat serum. Aha, ona se mi zatvrdila, že pracovat nebude. Jo, tak dobře, no, tak teda nebudeš, budeš cvičit. Tvůj problém. Budeš hezky cvičit. Vlastně tomu synovi bychom se teďka měli i věnovat kvůli tomu, jestli mu třeba nebude zase nějakou kariéru, jestli nezíská zmrazit. No dobře, tak vás zmrazíme. Zmrazit. A mohli by mě konečně nepovýšit, jo, jsem chtěla říct. Oh, škoda. Škoda, škoda, škoda. Tak aspoň teďka necháme povýšit tu druhou, že budeme mít těch 100 000, což nám stačí jenom dvakrát. Zima, co? Tak se vykoupeme. Vykoupat se a najíst se. A tahle ta, ta taky bude jíst dobře. A co pak tahle ta? Ona nemá ráda tohle, no tak to vypneme. Chudinka. Nemá to ráda. Možná to dáme pryč, jestli to nemá ráda. A vlastně budeme teďka asi trénovat, bych řekla. Nebo dáme ještě vykonat potřebu ven. Aby šla hezky ven, vylulat se. Co tohle tak, kam šla jíst? A dáme i sociální a dáme zveřejnit status. A s tímhletím jí budeme asi trénovat. Protože chci další výcvik, dáme pokračovat výcviku sednout. Lidi, mám dobrou zprávu, teďka jsem tady dlouho nemohla mluvit, protože tady bylo hlášení, ale už máme 100, no nevím, prostě už máme krásně přes 100, což je super, vlastně pro nás úplně ideál. Asi tady doplníme i misku, tady to uklidíme a jdeme dělat snídaní. Dokonce mi to tady psalo, že vlastně musím šmoulince, nebo šmoulinky jich poslední dny, tak si mám nejvíc užít. Což teďka jsem se koukala, ona má 172 dní odehráno. Neboli, jak se tak bere, 172 let je, což je nemožný a trošku by mě zajímalo, díky čemu jsem to vlastně způsobila. To se asi nedozvím, ale je to hustý. Možná si to i někam napíšu, že takhle hodně dlouho žila. Hrozný. Vlastně jsem jenom tohleto zatím probudila, takže snídu vařit. Dělat snídaní. A jinak tyhle ty chlapce já hezky probudím. Tenhle ten zase musí jít na záchod a vykoupat se. On nějak často se koupá. No možná to je i dobře. No ale tenhle ten jakože zatím se mi nenaskytla žádná nabídka, což je úplná škoda. A zatím budeme jako asi procvičovat herectví teďka ráno. Jo, čím větší, tím lepší. A potřebujeme samozřejmě na jídlo, což nevím, ještě ho neudělala, akorát nám ho udělala. Tak se hezky najíme. A trošku nechápu, proč sama nejde ven, asi to ještě neumí teďka. Asi spíš ne, bych řekla.
A šmoulinka, myslím, že samozřejmě se nám hezky teďka taky bude budit, takže ji rovnou probudíme sami. Je soustředěná, takže to je super. A samozřejmě máme Vánoce, takže bychom si mohli udělat tady nějakou dekoraci. Samozřejmě stromek, který jsme ještě neměli, a to bude třeba... A nevím. Tadle ten. Nevím, jestli jsme ho měli nebo neměli, to se omlouvám, jestli jo. Ale samozřejmě uděláme si dekoraci, což bude dělat jako vždy náš syn mladší. A... O, už ji máme nainstalovanou všechno, vidíte? Tady hezky okolo baráčku, tady, no je to krása. Vypadá to rostomile. A asi to si myslím, že bude i stačit, co se týče dekorace. A s touhletou budu jíst, nebudu jíst, ne, já se jenom pokecám s rodinou. Ať máme prostě to. A nebo možná si budu hrát s pejskem, že jo. Protože za chvilku už tady nebudeš moulinka, tak ať si už je co nejvíc. Samozřejmě tato už bys teda mohli povýšit, což teda asi spíš nebude. Ale mohli bychom samozřejmě zase sdílet něco, zveřejnit status třeba. Hezky na něco napíšeme nějakou romantickou. Nechtěla jsem říct báseň, myslela jsem větu. A 8000, už máme 114, takže už to vidíte, kolik máme. Je toho fakt dost a je to super. Synové asi teďka už mi do školy, on mi jako nešel do školy. Já nevím, proč to někdy takhle blbne, ale nejde do školy, tak aspoň bude dělat domácí úkoly. Jeho problém. A tenhle ten by si možná měl najít práci, ale zatím se mu to moc taky nevede. Což je taky škoda, takže asi možná budeme procvičovat. Procvičovat řečení, budeme asi se učit hezky. Jo, hele, počkat, šmoulinka taky nejde do práce, až od 10, takže teďka půjde do práce. Půjdeme s ní, nebo ji nechám. Aha. Ne, dobrý, ona jde, super. Dobrý, možná bychom ji, možná dneska už by se mohla nechat povýšit, bylo by to super. Můžu se stavit? Ne. A ona by mohla jít taky do práce, že jo? Práce, když není. No, teďka jsem se do toho zamotala, nevadí. Ale mohli by jí povýšit tím pádem. Což synáček ten už... Teďka jasně ten do školy prostě nepůjde. Což už jakoby věci máme, ale mohli bychom mu vlastně najít i práci. Tu jsme vlastně nehledali, takže mu dáme nějakou práci. A... Omluvit se kvůli nemoci, budeme co, barista, chuba, plavčík, zeměn, divadelní klub, scout. Mohla by být chuba. To se mi celkem líbí. Bude chuba. Co potřebuju? Vlastně charisma. Jako fakt, musím mít charisma. No dobře, tak se budeme procvičovat řečení a budeme se učit charisma. Dobrá. Asi chvilku budeme čekat, než vlastně všichni přijdou z práce, jinak nic dělat nemůžu. Tyhle ty dva se budou hezky učit, pes na mě bude štěkat a vlastně takhle to bude vypadat celý den. A vlastně ne, ještě se mu chce na záchod. Tak to ještě musím udělat, jo. Hodinka. Tady zatím mu nic nepřišlo, což je jakože škoda. Protože bylo by to fajn. Povážeš dcera a herecké kolegy. A zrušit vystoupení? Najít příležitostnou práci? Já mám nějaké vystoupení? Nemám. Tak co dělaj? A zkusíme si najít příležitostnou práci. Kdyby tam bylo něco s herectvím, tak proč ne? Toto ještě škrtnu, protože to chci vidět. A pak dáme řečení. Jestli by tam bylo něco, co by mě oslovilo, co se týče toho herectví, tak proč ne? Hledá parťáka. A plážová pařba na poslední chvíli. Parťák na turistiku, fotografie do publikace. Takže chystám se vyrazit, jakoby potřebuje perfektního parťáka nebo parťačku, jak se postará o hlášky a mít podpořit hlavně. Tak to dám. Sice nevím. Jo, charisma třetí úroveň. No, to nevím. Jestli mám charisma třetí úrovně, to se hned zjistím, máme druhou, teďka budeme mít třetí, takže dobrý, splňujeme požadavky.
Zmrzne k smrti, no tak má jít domů, ne? To je jelítko. Má jít domů, když mrzne. A samozřejmě budeme dělat jídlo, protože já se vůbec o ně nestarám, to je hrozný. Co bychom si mohli dneska dát? Třeba zeleninové čili. To bude asi hnusný, ale dám si to. Co tenhle ten? Kdo tolik k tomu novému místu? Jasný, díky. A vlastně stále kecáš? Asi ho to baví očividně. Charisma má druhou úroveň, což je super, si myslím. Ale možná bychom mohli zase trošku cvičit vlastně svýho psa. A on by měl jít do práce. Tvé, on fakt dělat, vlastně má tu příležitostnou práci. Tak to utíkej, doufám, že mě to nevezme sebou. Ale ono asi jo, co? No, doufám, že ne. Doufám, že ne. Mamka šla dělat práci, ty nic dělat nebudeš. Sice nevím, kde mám teďka psa, úplně nahoře. Tak bychom vlastně mohli zase ho učit, což potřebujeme pokračovat v sedu, ho učit. A za chvilku se mi vlastně v 8 semi, nebo v 7 semi vrátí i mamka, šmoulinka. A doufám, že už na tom budeme líp. A naučili jsme sednout, super. Super, super, super. Ale mohla by být ještě taková jako hodnější, takže dát přinášku oštěkání. Úspěch, super. Jedno, ale to je lepší než nic, jasně. 126, jasný, zpropitnit. Díky, kámo. Zatím stále nic, takže doufám, že zkusíme. Zrušit vystoupení, mě by zajímalo, kde to vystoupení mám, když ho tady nemám. No. Nebudu to řešit, nebudu se tím zaobírat. Prostě buď jo, nebo ne, ale spíš asi ne, bych řekla. A vlastně teďka budu už jenom čekat, kdy se mi vrátí šmoulinka a jestli mě vlastně povýšej. Protože tuhle tu nepovýšili, jak jsem tak jakože vím. Bohužel ne, škoda. Ale potřebuju sdílet vtip. Sirozní věda. Jo, povýšili nás. Vypadá příšerně s těma brýlema, ale co mě zajímá, že budu muset vylepšit tohleto, nebo už se tam můžu s nima vylepšit generátor děr. Tak v příštím díle, lidi, tady to ukončím, v příštím díle budeme vylepšovat generátor děr, aby jsme se konečně dostali vlastně do jiného světa. Konečně. A to bude asi vše pro dnešní díl. A uvidíme se u dalšího dílu, takže se mějte krásně a čus.